Vydržíte ještě? Na otázku, kdo je člověk, samozřejmě se nesnaží odpovědět jenom teologie a biblistika, ale velké množství věd. V tom našem povídání jsme vyšli od úžasu, kdy člověk pozoruje člověka nebo pozoruje lidi a žasne nad tím, kdo je člověk. Pak jsem pokračoval v tom, že je přesvědčením víry, že Bůh hovoří k člověku, ke každému člověku. A potom jsme společně probírali to starozákonní vyjádření o tom, že člověk je stvořen k Božímu obrazu, ale interpretovali jsme ho ve světle Ježíše Krista, Božího syna. Kdo je člověk? Na tuto otázku se snaží odpovědět různé vědy. A vy, kteří studujete různé vědní obory, tak víte, že s tou otázkou se potkáváte z mnoha různých úhlů pohledu. Pro nějaké jednoduché rozstřídění by se dalo říct, že odpověď na otázku, kdo je člověk, hledají přírodní vědy, filozofické školy a světová náboženství. Ty odpovědi mohou být hodně rozdílné, ale odlišný je také přístup, jak jednotlivé vědy přistupují k člověku. Jsou vědecké pravdy, které jsou potvrzené experimenty. Jsou to všechny ty poznatky, které v ideálním případě se za všech stejných okolností dají opakovat a experimentálně ověřovat. Například to, že zornička lidského oka se rozšiřuje a smršťuje podle intenzity světla, které na ní dopadá, se dá vědecky experimentálně ověřit. Máte něco, to tvrdíte a dá se to ověřit. Někdy taky spočítat nebo jakýmkoliv jiným způsobem zaznamenat. Toto dělá věda. Pak jsou ale filozofické pravdy, které jsou získané především rozumovým uvažováním. Včerejší přednáška pana doktora Cardála nás mohla uvést právě do tohoto filozofického pohledu na člověka, ve kterém je mnoho různých věcí, které je dobré zkoumat a před kterými není možné utíkat. Pan doktor včera hezky poznamenal, že ve filozofických otázkách není úplně možné a jednoduché okamžitě ubíhat do nějakých zbožných frází. I ve filozofickém světě je třeba porvat se s otázkami, které před nás předstupují, na základě právě rozumového uvažování. A potom jsou náboženské pravdy, které překračují hranice experimentu a logiky. Jak chcete ověřit, že člověk je dílem lásky Nejsvětější Trojice? Spočítáte to? Zaznamenáte to? Experimentálně ověříte? Dá se rozumově zachytit a zdůvodnit, že člověk je stvořen k obrazu Nejsvětější Trojice? Nelze míchat jabka a hrušky. Je třeba respektovat určité roviny lidského poznání a je třeba je také zásadně oddělovat. Když někdo v mém případě řekne, že já mám alergii, což je pravda, a předepíše mi na to léky, tak nemohu na to jednoduše odpovědět, že Pán Bůh mě miluje a proto mě z alergie uzdraví. Pán Bůh mě z alergie uzdravuje i skrze lidskou medicínu, která působí v tomto světě. Jsou určité tři roviny, vědecká, filozofická a teologická, které vypovídají o tom, kdo je člověk. Ty roviny je třeba rozlišovat, respektovat, nemíchat je dohromady, ale zároveň si být vědomi jedné podstatné věci, která se v dnešním světě tak trochu ztrácí, že totiž člověk je jeden. Roviny přístupu jsou jiné, je vědecká, filozofická, teologická, ale člověk je pořád jeden. A stejně tak je jeden Bůh, který stvořil člověka. Právě proto pravdy, které o člověku říkáme, musí být určitým způsobem harmonické, musí směřovat k sobě. A pokud k sobě nesměřují, tak je třeba je neustále přeuspořádávat a měnit a hledat a nacházet to, co je skutečně vyjádřením pravdy. Jestliže věříme, že Bůh stvořil tento svět a stvořil také člověka, tak potom tento Bůh, který tvoří a ochraňuje schopnost poznávat a uvažováním pronikat přirozený řád věcí, nám dává také možnost do věcí pronikat.
Není možné, aby v konečném důsledku věda, filozofie a teologie šly proti sobě a každá řekla úplně něco jiného. Bůh stvořil člověka a Bůh dává také člověku rozum, aby poznával stvořený svět. A i když je to běh na dlouhou trať a my se patrně výsledku nedočkáme, tak přesto víme, že směřování musí být jednotné, stejným směrem. A pokud ne, tak něco je špatně. A je třeba znova pracovat a hledat a přeuspořádávat. Je přesvědčením teologie, že plnou pravdu o sobě člověk pozná teprve ve chvíli, kdy přijme slovo, které k němu přichází zvenčí. Jsem rád v tomto světě a jsem rád, že také v tomto světě existuje sexuální odlišnost. A jsem také rád, že existuje jedna pravda, že totiž muž nepochopí sám sebe, dokud nezačne žít vztahy lásky se ženou. A žena nepozná sama sebe, dokud nezačne žít s mužem. Naše sexuální rozlišnost, odlišnost, nám říká, že nepochopíme sami sebe, dokud se neotevřeme někomu druhému. A tento obraz mluví také o nás a o Bohu. Člověk nepochopí sám sebe, dokud se neotevře pro Boha. Pro slovo, které přichází zvenčí. Měl jsem nedávno snoubence, připravoval jsem je na manželství a snoubenka povídá s odkazem na toho kluka, který seděl vedle. Když se tak na něho dívám, tak mám dojem, že on mě nikdy nepochopí. Nevím, jestli sdílíte tuhle tu pesimistickou vizi, že totiž váš protějšek, ať je to muž nebo žena, vás nepochopí. Nicméně existuje jakési tušení, že teprve v kontaktu s tím druhým, který je odlišný, jiný než já, zažívám plný život a poznávám také sám sebe. A tato pravda potom mluví také o Bohu. Člověk poznává sám sebe teprve ve chvíli, kdy se otevře pro Boha a pro Boží slovo. Bůh potom člověku zvěstuje, proč je ve světě, v jakém stavu se nachází, kam a jakými prostředky může dojít. Druhý vatikánský koncil v dokumentu Dei Verbum potom také napsal, Kristus zjevuje, že lidé zranění hříchem jeho prostřednictvím mají v Duchu svatém přístup k Otci a stávají se účastnými božské přirozenosti. Jednoduše, naprosto triviálně řečeno, v respektování různých vědeckých přístupů a filozofických škol věda může pouze zjišťovat, jak to chodí v člověku, ale Kristus člověku ukazuje, jak se chodí do nebe. Věda, to, co studujeme, to, co děláme, o co se snažíme, ukazuje, jak to funguje v člověku, ale jenom Kristus nám ukazuje, odkud vycházíme a kam jdeme. Kristus je ta cesta, která vede do nebe. Rád bych toto své povídání dnes zakončil poslední úvahou, a to je úvaha nad tím, co to pro nás může znamenat, když se necháváme oslovovat anebo dokonce vstřebáváme právě biblicko-teologický pohled na člověka. Nazval jsem to radost být mužem a ženou v Kristu. Není totiž vůbec jedno, jaký pohled na člověka nosíme. Každý z nás má určitý přístup k člověku. Je jedno, jestli je filozoficky přesný, správný, v jednotlivých krocích rozpracovaný, anebo jestli je spíš jakýmsi tušením, ale každý z nás má určitý pohled na člověka. Vzpomínám na jednoho, který mi začal vysvětlovat, že člověk je vlastně sexuální mašina. A měl proto milion zdůvodnění, samozřejmě, že to byl muž. Jeho pohled na člověka. Vzpomínám zase na jednu mladou krásnou ženu, která mi začala vysvětlovat, že vlastně motorem člověka jsou peníze. Peníze až na prvním místě. Mám ve farnosti jednoho člověka, na kterého rád vzpomínám, který vždycky úplně tak povyskočí, když někdo řekne, že je obyčejný člověk. On vždycky řekne, prosím, obyčejný člověk. Existuje obyčejný člověk?
Jestli existuje obyčejný člověk, tak pak mě zajímá, kdo je ten neobyčejný člověk. A pak mě zajímá, kdo je ta šlechta. Je to velice vtipné a rád to používám, když někdo ke mně přijde a začne o sobě tak jako ufňukaně tvrdit, že je obyčejný člověk. Já si myslím, že neexistuje žádný obyčejný člověk. Neexistuje žádný obyčejný životní příběh. Každý z nás má určitý pohled na člověka a ten pohled může být naprosto rozdílný. Když se snažíme ale přijmout biblicko-teologický pohled na člověka, tak se můžeme dostat do určitých krásných věcí, které totiž přinášejí své důsledky. Tím prvním, o kterém bych rád mluvil, je naše identita a štěstí, které nacházíme v Kristu, v Ježíši, v něm. Existuje jisté tušení, že člověk zažije štěstí pouze ve chvíli, kdy se otevře vztahům, otevře se druhým lidem. Otevřeme se pro vztahy lásky. A právě to tušení potom v teologické rovině přechází do toho nádherného vyjádření, že naše identita a naše štěstí může být pouze ve vztahu k němu, k Ježíši Kristu. Moje kamarádka pročítala internet a dostala se k jednomu kurzu, který hodně mluví o seberealizaci. Seberealizace, sebepochopení, sebeprosazení, sebeuskutečnění. A ona mi povídá, ty, prosím tě, to jsou věci, které nás ženy hodně zajímají a málo se o tom mluví. A potom mi popisovala, že na tom kurzu byla. Kurz byl v prvním setkání zdarma a další setkání už byla nocně spoplatněna. A ženy, které tam vystupovaly, tak byly ve věku 40 a 50 let, úspěšné, krásné, vypiplané, načančané. A ona byla úplně nadšená tímhletím světem a ráda by taky byla tak krásně seberealizovaná a sebeuplatněná, místo toho, aby se starala o ty své děcka, které má doma. A když to tak jakoby pozorovala, tak se jí to strašně líbilo. A potom byla ještě na dalším setkání a pak jí nějak začalo vrtat hlavou a taky trochu tak šrotovalo, až se odvážila zeptat právě těch žen, a jak to dokážete skloubit celý ten váš úspěšný život s životem rodiny? Jak to máte s rodinným životem? A ty úspěšné dámy povídaly, no víte, musíte si vybrat. Buď rodina, anebo úspěšný život. A jí v té chvíli došlo, že toto není cesta, po které chce jít, protože má svou rodinu ráda. Existuje jakási představa, že budete šťastní ve chvíli, kdy se budete starat sami o sebe. Kdy půjdete za svým, prosadíte se, naplníte své sny, budete sebe realizovat. Teologický pohled je jiný. Člověk se naplňuje ve chvíli, kdy se otvírá pro vztah s Kristem. Tento vztah zdaleka není vždycky jednoduchý a radostný a takový nějaký jako samovolný. Je naplněn spoustou náročných věcí. Kdysi před lety vznikl jeden dokument, který byl tak hodně kritický ke křesťanskému pohledu na život. A ten dokument se jmenoval Take it easy. Možná znáte heslo Take it easy. A autor si pohrál s tím, že do toho přidal ještě písmenko je, jako Jesus, Ježíš. Take it easy. Když se dáš do života s Kristem, tak všechno bude v pohodě. Nebude všechno v pohodě. Život nám přinese spoustu náročných věcí. Ale jsme lidé, kteří věří, že pouze s Kristem a ve vztahu k němu najdeme své plné štěstí a najdeme sami sebe. Právě proto Jan Pavel II. Tak velice rád radil druhým lidem, nebojte se Krista, otevřte své životy Kristu, vstupte do života s Kristem. Kristus je ten, který vás naplní. Kristus je ten, ve kterém máte své štěstí a svou identitu. V našem obyčejném životě to známe velice dobře. Nevím, kolik času trávíte před zrcadlem, když se tak jako čančáte a snažíte se vylepšit. Člověk má potom takové dobré sebevědomí, když vypadá hezky, nebo sexy, nebo jak to nazvat. A potom vám stačí jediný pohled někde v šalině, v tramvaji, v hromadném dopravním prostředku, kdy někdo vás tak jako sjede očima
A celé vaše sebevědomí, které jste pěstovali půl hodiny před zrcadlem, je jedním pohledem naprosto v tahu. Jsme závislí na druhých lidech. Ať chceme nebo nechceme, ať se sebe realizujeme sebe víc, jsme závislí na druhých lidech. A Bible nám říká, nebojte se této závislosti a otevřte se Kristu. Buďme závislí na něm, protože v něm je naše svoboda. To druhé, co přináší právě biblicko-teologický pohled na život, je možnost odevzdat svůj život. Odevzdej svůj život jako on. Povoláním člověka je nejen žít vedle druhých lidí, ale pro druhé. Je to logika kříže, je to logika pšeničného zrna. Amen, amen, pravím vám, jestliže pšeničné zrno nepadne do země a neodumře, zůstane samo. Odumřeli však, přinese ho jiný užitek. Kdo má svůj život rád, ztratí ho. Kdo však svůj život na tomto světě nenávidí, uchová si ho pro život věčný. Papež František v adhortaci Radost Evangelia, Evangelii Gaudium, napsal, život roste a zraje v míře, v jaké jej odevzdáváme za život druhých. Je to hodně odvážné tvrzení. Život roste a zraje v míře, v jaké jej odevzdáváme za život druhých. Je to hezké odevzdat svůj život za druhé, ale ze své krátké kněžské praxe vím, že častokrát jsem v pocitu, kdy říkám, vlezte mi všichni na záda. Zamknu se, zavřu se a dejte mi svatý klid a už mě s ničím neotravujte. Podle Ježíše je úžasné, když svůj život ztrácíme a když ho dáváme za druhé lidi. Je úžasné žít v manželství, je úžasné žít v rodině, ve společnosti a církvi, ale je možné udělat ještě krok dál a je možné žít pro manželku, je možné žít pro manžela, je možné žít pro děti, je možné žít pro společnost a je také možné žít pro církev. Toto je náročné, ale je to Kristovo a je to evangelijní. Myslím si, že vám, kteří se nazýváte animátory, tato zvěst je docela samozřejmá. Můžete si dělat úplně, co chcete. Jako mladí lidé máte spoustu věcí na výběr a přesto vy chcete být na tomto místě, chcete se sebou něco dělat, proto aby váš život mohl druhým lidem nějakým způsobem prospět. Chcete žít pro poslání animátora, je oživovat někoho, vnášet něco nového. Nejde o to vypěstovat si uchylku někoho, kdo má neustále potřebu někým druhým sloužit nebo něco dělat. I Ježíš zná chvíle odpočinku, kdy apoštoli vezme a řekne, pojďte i vy na opuštěné místo a odpočiňte si. Ani Ježíš se nenechá vláčet lidskými potřebami. Ve chvíli, kdy odejde na opuštěné místo a apoštolové za ním ráno přicházejí a říkají, Ježíši, všichni se po tobě ptají, všichni chtějí, aby se zvrátil a dál pokračoval v uzdravování. Ježíš se nevrací. Ježíš řekne, pojďme někam jinam, protože jsem pozván k tomu, abych hlásal Boží slovo i na jiných místech. Ježíš se nenechá vláčet lidskými potřebami, nepěstuje si jakousi psychologickou úchylku, ale zároveň jeho život je odevzdáváním. Odevzdáváním pro druhé. A to poslední, u čeho bych chtěl skončit toto své povídání, je to, že pokud člověk přijme biblicko-teologický pohled právě na celé stvoření a na člověka v něm, tak najednou získává také naději. Možná o to víc, že v prostředí, ve kterém žijeme, je naděje docela málo. Biblický pohled přináší pravdu o hříchu a o osvobození v Kristu. Nedovoluje nám ani laciny, ani pesimistický přístup ke světu. Když mi někdo začne slibovat lacinou budoucnost, hodně optimistickou budoucnost, že všechno bude fajn, všechno bude super, všechno bude skvělé, tak já se na toho člověka dívám a nevěřím. Nevěřím, protože věřím, že existuje v lidském životě hřích. A protože sám sebe velice dobře znám a vím, že hřích je také velice silný přítomný v mém životě. Jak to nádherně popisuje svatý Pavel, vím, co je správně, vím, jak to mám udělat a přesto to nedělám. Chci dělat dobro a přesto v životě druhým lidem ubližuju.
zvláštní síla, moc hříchu, kterou se snažíme překonávat díky Ježíši Kristu, ale ve chvíli, kdy mi někdo slibuje jenom lacinou budoucnost, krásnou, skvělou, perfektní, bez problému, nevěřím. Ale ve chvíli, kdy zase přijde někdo a začne budoucnost popisovat jako jednu velkou tíživou depresi a pesimistickou vizi, tak se ptám hlavně teda u křesťanů, a kde je Kristus? Co pak si zapomněl, že Kristus nás osvobozuje, že Kristus nám dává naději, že Kristus za nás bojuje mnohem víc, než my bojujeme sami vlastními silami? Co pak si zapomněl na to, že Bůh v tomto světě už dávno působí na svém díle, dokud vše nebude sjednoceno v Kristu? Biblický pohled na člověka přes všechny různé možné zvěrstva a těžké věci, které jsou v tomto světě, mi dává naději. Naději, která nespočívá v lidském rozumu, nebo že nakonec my lidé přijdeme na nějaké perfektní řešení, které všecko vyřeší, ale naděje, která spočívá v Ježíši Kristu. Rád bych to své povídání zakončil jednou příhodou, která se mi stala v Rychvaldě. Bylo to před 2 lety, před Vánocemi v roce 2012, kdy za mnou na faru přišel pan Duras, jeden ze 2 bezdomovců, které máme v Rychvaldě. Teď už je také na onom světě. A přišel před Vánocemi a nechtěl ani peníze, ani chleba. A povídá, pane faráři, je pravda, že přijde konec světa? Možná si vzpomínáte, před 2 lety, 21. prosince 2012, měl být konec světa podle jistého čtení majského kalendáře. A on to někde zaslechl mezi lidma a tak přišel na faru se zeptat. A říká, bude konec světa? A já říkám, pane Duras, máte pravdu, bude konec světa. A on říká, no a to jako teď hned, že už se ani nedožijeme Vánoc? A já mu říkám na to, pane Duras, nevěřte tomu. Já věřím, že bude konec světa, ale kdy přijde, to ví jenom Bůh. Já věřím, že tento svět přijde projde obrovským přetřesem, kdy Ježíš Kristus přijde na konci času ve své slávě, ale kdy to bude, to já nevím. A můžete být klidný, těchto Vánoc se dožijeme. A pan Duras, který byl promočený, zmrzlý, zašpiněný a smradlavý, tak jako vždycky, tak s obrovskou úlevou přijal to mé pozbuzení, že teda 21. prosince nebude konec světa. A říká, pane faráři, já jsem si tak oddychl. Víte, já žiju tak rád. A já jsem myslel, že jsem se přeslechl, a on mi povídá, já žiju rád. A když jsem potom zavíral dveře fary, tak jsem si říkal, tyjo, člověk na ulici, beze všeho, zmrzlý, totálně na okraji společnosti, a on žije rád. A já, který znám Krista, znám Bibli, vím, že jsem byl stvořený k Božímu obrazu, že mě Kristus vykoupil, zachránil, že mi nabízí věčný život, že mi dává dar svého svatého ducha, tak já tolikrát tak jako pochybuju o životě nebo táhnu život, táhnu káru svého života, ale bez nějaké radosti nebo nadšení. A bezdomovec mi říká, já žiju rád. A v té chvíli jsem si říkal, musím za sebou něco dělat. Není možné, abych nebyl já také člověkem, který žije rád. Právě proto, že známe Krista, známe zprávu o stvoření světa, že známe Boha jako Otce, Krista a Ducha Svatého, tak můžeme dojít k tomu, že je radostí být a žít jako muž a žena v Kristu. Právě toto bych vám také přál na závěr toho svého povídání, abychom skutečně rádi žili v Kristu a žili společně s ním. Děkuji vám za pozornost. Jsem na konci svého povídání, kdyby někoho zajímalo toto téma, tak zítra bude ještě jedno mé povídání v rámci odpoledních přednášek, kdy se budeme tak trochu více věnovat právě tomu tématu, jak se připodobnit Kristu. Bude to zamyšlení, které bude více spojeno s odkazem právě na Krista, na spásu, modlitbu, morální život a eschatologii.
jednou. Děkuji. Moc krát děkuji. Ještě jednou vám moc krát za nás, za všechny děkujeme. Děkujeme i vám, diváci televize Noe, a jsme moc rádi, že stále zůstáváte s námi a prožíváte tak celostátní setkání animátorů díky televizním obrazovkám. Uvidíme se opět dnes večer při mši svaté ve 20 hodin. Milí animátoři, pro vás mám jednu informaci. Dostali jsme zprávu z Vily, a dostali jsme zprávu, že naši soutěžící tvrdě pracují, takže být váma, tak jsem ráda, že jsem tady a nemusím pracovat. A těšte se na živý vstup do Vily již zítra ráno. Nyní ještě několik informací, přejeme vám krásný den.